Dnešní video je věnováno tomu, jak vytvořit z daných požadavků rovnici kružnice. Naším úkolem je vytvořit rovnici kružnice, která prochází body K a L a jejíž střed leží na přímce P. Ostatní příklady a podobné najdeme ve sbírce Petáková na straně 124, odkud je i tento příklad. Co to znamená? Jestliže známe dva body, které leží na kružnici, znamená to, hledáme střed a ten střed je stejně daleko od obou bodů. Když si uvědomíme, kde leží všechny body, které jsou stejně daleko od dvou daných bodů, zjistíme, že je to na ose úsečky. No a také víme, že ten bod střed leží na nějaké zadané přímce P. Takže ho budeme hledat jako průnik osy úsečky KL a přímky P. Osa úsečky prochází středem úsečky, takže potřebujeme souřadnice tohoto středu, které počítáme K plus L děleno dvěma. Takže 3 plus 1 4 děleno dvěma je 2. 2 plus minus 4 je minus 2, děleno 2 je minus 1. Dále do obecné rovnice osy potřebujeme normálový vektor, kterým je vektor KL. Takže spočítáme vektor KL jako L minus K, 1 minus 3 minus 2, minus 4 minus 2 minus 6 a ten můžeme zkrátit na vektor 1, 3. Takže dostáváme první část obecné rovnice osy úsečky x plus 3y plus c se rovná 0. Abychom dopočítali to c, dosadíme střed, kterým prochází osa, takže tam bude 2 minus 3 minus plus C se rovná 0, takže odsud dostáváme, že C se rovná 1. Takže obecná rovnice osy úsečky je x plus 3y plus 1 se rovná 0. Takže nyní si vezmeme rovnici přímky P, rovnici osy úsečky KL, a můžeme řešit soustavu rovnic sčítací metodou. Respektive tyto rovnice, aby nám vypadlo x od sebe, odečteme. Takže dostaneme x minus x nám vypadne, 3y minus minus y je 4y a 1 minus 9 je minus 8 se rovná 0. Takže odsud dostaneme, že y se rovná 2. Dosadíme třeba do první rovnice a budeme mít x minus 2 plus 9 se rovná 0. Takže odsud dostáváme, že x se rovná minus 7. Takže souřadnice hledaného středu kružnice jsou minus 7 a 2. Takže máme onen střed, no a k tomu, abychom dokončili středovou rovnici kružnice, potřebujeme poloměr. A poloměr R budeme počítat jako velikost vektoru SK třeba, takže velikost vektoru K minus S můžeme psát. Což je vektor o souřadnicích 3, minus minus 7 je 10 a 2 minus 2 je 0. Takže velikost tohoto vektoru je velmi jednoduchá a je 10. No a nyní už můžeme krásně napsat středovou rovnici kružnice. A ta rovnice má tvar x plus 7 a to celé na druhou plus y minus 2 a to celé na druhou se rovná poloměr na druhou, čili 100. Takže to je ukázka jednoho z možných případů, které vytvářejí, když mám vytvořit středovou rovnici kružnice.